dole, jdete po bílým laně, který teďka tady není, že půjdete po zemi. A potom jsou tam další dvě lana. Tady to černý, to vidíte. A modrý nebo červený, takový do červená. Fialový. Tak funguje to tak, že když vyjedete nahoru, máte tady tyhle ty karabiny, těma se naučíte ještě zacházet s automatickým zámkem. Těma se cvaknete do tohohle toho lana. Na toho červeného. Jo, a rukama jdete potom černý. Tak, když dojedete k nějakému stromu, dojdete, tak vycvaknete jednu z těch karabin, přecvaknete sem, takže i když teďka tu vycvakávám, tak pořád jsou ještě nej na té jedné, proto jsou tam dohromady dvě. Dodám sem, teprve teďka, můžu vzít tu druhou a jdu sem. A zase pokračuju, jo? Tímhle stylem pořád dokola. Ostrovně. Vyzkouší být tu látko hvězda. Smrt vykoupí a život zpátky dá. Rychle, tady někde hned před sebe, ať to. Zvuk soukolí se bude šířit dál. Skoro nechceš spadnout, že by to bylo akční aspoň? Jo, spadnu. Jo. Já jsem rád, že se držím. Hej, teď dole máš kecu, jo, ale vylezeš takhle já.